Novýho admirála naverbujeme. Evasion Supply Speed, což je lepší než všechno tohle, co tady je, pokud se nepletu, ano. Takže admirál Vadax. Kdo chce být admirálem Vadaxem? Je zde nějaký zájemce? Začínají na tebe jít choutky si zahrát Stellary sám. To já mám vždycky, když slyším tu hudbu, to je, ta hudba je prostě dokonalá v tomhle. Půjdou s podkem, je to možný, je to dost možný. Azrael, ty bys? Je tady někdo, kdo ještě neměl a chtěl by? Nebo dáme potomka Azrael Siona? Azrael chce být admirál? A dobrá, tak nebudeme zbytečně zdržovat. Ještě máme vědce. Jak to máš? Azrael... Azraeli Sion druhý. Tak. OK. Pojdeš sem. Je tady loděnice? Je tady loděnice. Dobrá. Postavte mi tady ještě rakety. Děkuji. Naklonovali ho. Máme to. Naběhám mu zase do prkínka, tam je zase místo. Já jsem to stejně chtěl stavit na Bihamu, tak to postavte tohle sto. A postavte mi, já jsem to nedokoumal, co? Dejte mi tam tu vědeckou, nebo ne? Dejte mi Aloyze, potřebujeme Aloyze. A tady je Industrial World, takže tak. My tady máme Igarianskou flotilu, malou nějakou, a naši flotilu. Tady evidentně nikdo není, to bychom ho viděli, takže jdeme do útoku. Hele, tady jsou krystaly. A 18! Jo, on jde do útoku rovnou. Igariáni, vy se toho nebojíte. Wow, 4900. Shit, zůstaňte zde. Kde je ta naše federační flotila? Igariáni, jasně, rivalitu. Hele, jakou on má flotilu? On nemá žádnou flotilu. On to všechno strká. Ten blbec to všechno strká do té federační, což na druhou stranu tady má 562. Mě asi úplně... a vabianské síly. Neříkej, že má křižníky už. Jop, má křižníky. Fuck. Jedna z ofisů je okupovaná. Jo, to jsem si všiml, že tam byla vlaječka. Wow. Oni si nechali... Počkej, kde mají hlavní město? Teda hlavní planetu. He? Oni přišli? To je Dir? Že jo? Jo, Homeworld. No, oni přišli o hlavní planetu. To jsou volové. Bože. Jo, myslím, že tady bude potřeba vystavět... shit. Tady nemám upgradeovaný Starhold, ale 720 to je dlouho. To je moc dlouho. Pojďte mi sem nějaký destroyery. Masová výstavba destroyerů. Na Zedu 2, na Četrusu 2 a na... shit, to bude drahý. Tady taky. Special project complete. Pozemní vojsko na ty planety, to bude chtít, no. Ale právě musíme zničit aspoň jejich flotilu. Tam to byla Igerianská, teda Sožagové? Sožagové, aha, to jsou Sožagové, ne Avabiani, dobře. Konstantní kalkulačka, The Metallic, kovový orb byl otevřen. Náš hackerský tým, v čele s LG'em, byl schopen použít... ten výstupní signál jako bránu do jednoho z těch auxiliary, co, nevím, to je jedno, těch procesorů, pomocných možná, procesorů té koule. Obdrželi jsme nějaká data a můžeme... that it has been scanning the...
Můžeme říci, že to skenovalo tu černou díru Gargantu po velmi dlouhou dobu. Je to staré, velmi staré. A tohle neustálé počítadlo nyní leží v našem dosahu. No nevím, jestli to úplně v našem dosahu. Jo, pochopení možná, ale fyzicky úplně ne. Jestliže budeme ještě trošku více jakoby důslednější, nebo budeme se více snažit, tak možná zjistíme, co to tady dělá a kdo to postavil, jaké divy to ukrývá. Okay. Můžeme se skontaktovat s hlavní jednotkou procesoru, výpočetní jednotkou, anebo můžeme vyhlásit kouli jako božský nástroj, což nám přidá happiness. Ale my se kontaktujeme s to... shit. To bude sice asi trošku náročné, ale... Haló, rád vás poznávám. Radši ne. myslím, že nebude mít tak robotický hlas, jestliže to je tak složitá koule. Pleasantries. We hope the rest of Kokan is not like you were when you did not take kindly to small talk. Už jsme to urazili, mimochodem. Je to docela jako příjemné zabít čas ahoj, jak se máš, takovými těma kecama, že jo. Doufám, že zbytek vašeho druhu není jako vy. To přeskočíme trošku rychleji, protože máme válku před sebou. You see, don't get enjoyed much mass view, nothing's fine, quantum programming, so thank you, we are fine. Jsme nekonečný přístroj, vaše slova, ne naše, or has not happened yet, either way. Nebo se to ještě nestalo, okay, takže nefunguje v tomhle časoprostoru, nebo času minimálně. Either way, it will eventually trust us. Good luck with your calculations. Can we assist in your research? Co si zač? We are what we are. Jsme to, co jsme. OK, děkuju. Ti, kteří kalkulují. Jsem toustovač, který... toustuji tedy jsem. Jsem švitorka, švitořící toustovač. You call us the Infinity Machine. Nazýváš nás nekonečným strojem. Nebo alespoň... budeš, okay. Alright, we need to convey it in... Byli jsme zkonstruováni... We solve problems to solve, we now only have one left. Už jim zbývá vyřešit pouze jeden jediný problém. Rádi bychom znali váš smysl zde. Počítáme nekonečno. Nic víc, nic míň. Nebo vlastně je to mnohem více a mnohem méně. OK. To je ten problém. Jasně, to nepochopíme, protože jsme organická forma života, bla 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 bla. Jsme zde, abychom vyřešili problém nekonečna, poslední výpočty. In case you haven't discovered that calendar yet, it's really OK. Můžeme vám pomoct ve výzkumu? Možná. We could finish about... dobře. Oni chtějí naše výzkumy na zdar jedle. Oni chtějí naše výzkumní kapacity, což bude
asi nám sebere nějaký research, ale evidentně to bude zajímavý, protože za to dostaneme jenom 100 influence, a takže to vezmeme. OK, něco útočíme. Jo, a potřebujeme pitkovýho vědce, což aktuálně nemám, pokud se nepletu. Čtyřkovýho mám, takže musíme počkat. Vědce teďka zatím řešit nebudeme a řešíme teďka boj. Tady se bojuje, to je jedna věc. A ta flotila jede kam? Nejede za mnou, to je důležité. Najdou jich je 5000. No vlastně nejedou za mnou, tady musí ještě zničit tohle, okej. Okay. Zrovna nemáme minerály, to je bomba. Kam letí? Letí někam? Dej mi jeden, máme jich teďka hodně. Nikam neletí, tak zničte tohle. Válka, válka, válka. Construction complete. Jo, přesunuli se ke mně. Ústup. Kde je ta flotila, sakra? Ne. Zůstaňte tady, blbci. No možná blbci. Jde o to, jestli jdou po naší flotile, anebo jdou po našem systému. Jestli jdou po naší flotile, tak ji budou následovat kamkoliv. Jestli jdou po našem systému, tak jsme v loji tak jako tak, protože tomu se neobráníme. Takže skočíme do jiného systému a uvidíme, jestli nás budou... Ježíš, na co jsi to zase narazil tady? Apophisi... No to ne, to si skoč si sem a pak si skoč. Jo, ty jsi jel odsaď, aha, okej. Okay. Tak pak takhle. Byl tam ještě zničil, ještě by tě tam zabili. Takže doufám, že... Kdo zase, kde zase? Jo, aha, to bylo znova, láška, okej. Okay. Doufám, že nejedou na náš... Jop, jedou. Ne, nejedou. OK, sledujou flotilu, výborně. Mistrně jsme... Tady se bojuje, ale... No, děkuju, to je skvělý, že jste to teďka všechno postavili, ale na to fakt nemám čas. A jo, vyzkoumali jsme tohle. Maximum Occupation Garrison, Naval Capacity, Executive Retreat. Co to je Executive Retreat? Plant Modifier, Trade Value plus 5. Corporate... Empire Modifiers and... to je zajímavá budova. Jako Naval Capacities, ale tohle je fakt zajímavá budova. Let's see, jak jo. Shit. Dáš karty? Co? Jaký karty? Jaký karty, cože? Co? Dole stále nic. OK, tady jsme to dobili. Tady žádnou flotilu nemá mimochodem, ale... Kdo povýšil? Vědec Tulanga, OK. Okamžitě... Jo, shit, oni je zachytili. Proč mi to přesunulo sem? Jo, rip flotila. Retreat, nemůžu dát, to je moc brzo. Jo, jedle získal trade. Počkej, nevelel z té flotile náhodou, takhle. Já myslím, že jo, co?
A my si dáme tohle 100, Fleet Command Limit plus 20, super, Admiral, super, a budeme moci vybrat perk. A vzhledem k tomu, že perk je na chvilku, než ho vybereme, tak já si jdu odskočit, protože tam bude zase vyžadovat spoustu čtení, takže za chvilku jsem zpět. Nože dobrá. Jo, velel. Jedle. Co chceme dát? Co máme? Sensor range, ship hyper detection, asi ne. Unlocks or raiding bombardment stands, asi ne. Naval capacity 80, fleet command limit 20, asi není úplně zásadní. Interstellar domination, claim influence cost, starbase influence cost, starbase capacity, technology. Oh. Technology ascendancy. 10% k výzkumu a vzácné technologie jsou o 50% běžnější. Co je na to? To nezní docela špatně. Pak máme jednu vizi. To dostaneme 10% unity měsíčně, minus 10% využití amenity s populacema, takže bude docela dost. A governing ethics attraction plus 50%, to taky není špatný. Mastery of Nature, Clear Blocker, cost minus 33%. To si myslím, že se vám vyplatí, když zabíráte hodně planet a máte co odblokovávat, ale my toho za stolik nemáme, takže... tohle rozhodnutí permanentně zvýší maximální počet distriktů. Planeta může podpořit o 2. Může to být uděláno jenom jednou. To nám zvedne na těch planetách množství distriktů. To není špatný. Týden tu nejsi, ještě nemám cruiser. Nebyl tam. Za to nemůžu. Trvání ediktu 50%. A leader experience a level cap plus 2. Technologie asi co? Technologie a pak One Vision třeba někdy. Tyhle dvě jsou takový nejzajímavější. A pak se mi líbí to Mastery of Nature docela. To teďka ale nepotřebujeme, protože my máme furt jakoby distrikty, které můžeme ještě zabírat přirozeně na těch planetách. Ale pak možná jo. Dáme tohle. Boom. Tak. Co budeme chtít potom? Diplomacii možná něco uvidíme. Nože dobrá tedy, tady mi rozprášil flotilu, což od něj nebylo vůbec hezký, ale blíží se federační flotila, silnější než jeho o něco. Což nic ale neznamená... my jsme přišli jenom o jednu korvetu, jedle se naštěstí úspěšně stáhl. Zaplatili jsme za to pouze jednou korvetou. Tady je docela silná stanice, ne? 1,6. Ta jeho flotila jede tam? Jop. Sakra, a dělej, kdo to je, kdo tomu velí? Uši? Drist. Drist, je tady Drist. Driste, musíš to zničit rychleji, než přiletí ta flotila. Jo, dej mi ten cruiser. What? Aha, my už ho máme. Shit, tak nic, no. Wait, what? Jo, oni tam ještě nejsou. Ha, to je výsadková ta? Ne, to jsou korvety, to nejsou výsadkový. To je část. Okej. On to tady bude spojovat, ten blbec. Mě horší, že já ho nemůžu nějak pořádně...
mu vysvětlit, na co má útočit, protože teďka těch blbých 500 mu tady bude zabírat jeden systém za druhým, což je docela blbé. Yep. Tak, to jsme dobili. Wow, what the f... What? To si dělej srandu. Oni vyslali ještě 2000. No tak, to je masakrózní, okej. Okay. Utěk. Každopádně jsme si koupili flotilu mimochodem. 6 křižníků, 8 frigat a 16 raiderů. Myslím, že vím, kam jí poslat. 5500? Útěk ještě, můžeme už případně uprchnout? Uprchnout? Nemůžeme. Ještě 22 dní. Musíme bojovat zatím. Vole, jděte do... Nemůžu to koupit, chápete? Vaše podmínky nesplňuju, tak proč mi to nabízíte? Tak jo, admirále Jedle. Admirále Jedle. Jedle, aha, to nejsiš ty. Jedle zdrhl. Jsem se ani neptal. Je tady, Drist tady není, co? Škoda, bych se ho zeptal, jestli chce uprchnout, či bojovat dále. Pravděpodobně zachráníme flotilu. No jo, nemá cenu, aby ji zničili, ale zase na druhou stranu. 6600 proti 3000. O kolik jsme přišli? 14 korvet jsme přišli. Zničili jsme 2 korvety, 3 destroyery, 4 korvety, 3 destroyery, přišli jsme o 14 korvet. Fuck. Diri konečně uzavřelo mír s Koloktorou. Diri prohrálo. Evidentně. Diri is humiliated, yep. A nový výzkum. Je, yeah, hurá, křižníky, to nemohlo být před válkou. Dík. Takže mír, rivalita, to nás nezajímá. Jo, to jsme dobili. Ne, počkej. Jo, to jsme dobili, ale už, za to, už o to zase přijdeme. Takže v pořádku, ty, jasně, jasně. Že dobrá, máme to nějak tady rosto. On tady zase chrlí letky. A proč nebuduje sám flotilu? Proč furt chrlí tu pitomou federační flotilu? Dristu bohužel není. Jo. Tak, to jsme dobili. A... pojďte to bombardovat. Uši, co se děje? Co se děje? Moc věcí najednou. A... OK. Oh, jídlo má. Aha, proto je žlutý, protože máme plný. Jsem si říkal, proč je celou dobu žlutý. Jsem na to vždycky to nesil kliknout. A defenzivní pakt a Avabiani a Diri. Shit. Declare Saint. Ha, na to nemáme ale influence teďka, takže to je jedno úplně, to nemůžeme. Jo, víte, co jsem si chtěl udělat? Tohle to, a úplně jsem na to zapomněl. Volatile Reactive Armor, 25 armor hit points na 11 let a 6 měsíců za 94 moc.
Nebo co to je? Moc? Moc to je? Jo, OLED je moc. Máme 390, to je krásný, děkuji ti. A můžeme... Přepni v zákonech, jo. Ammunition, kinetic weapon damage a explosive weapon damage. Jop. A co my máme za zbraně? Type kinetic. Kinetic máme v podstatě. Jo. To on se pak energy. Tak vylepšíme ještě kinetic. Co? Kinetic weapon damage. Yep, děkuji. To už tuším není? OK. To je v policies? Food policy. Tady jenom rozdávání jídla. Vždycky se to dá někomu strčit. No, já se prvé podívám, jestli máme daný ty. Jo, vidíš to, nemáme. Decisions. Rozhodnutí. 1000. Tady taky nám už došlo. 1000. Všude nám už podle mě došlo. 1000. A 1000. To zajistí trošku růst. Tak, a jsme minus 45. Proč jsme v minus 45? Proboha. Možná ta, jo, to je ta flotila, kterou jsme koupili. OK, to je flotila, kterou jsme koupili. Dobře. A consume goods musíme někomu ale vpálit. Já bych docela rád... Teď musíme být zase my v míru. Yes, to je super. Evandary. Ty k nám vůbec nechtějí, podle mě. Jo, ne, vlastně my musíme být v míru, takže ani nevidíme, jestli k nám chtějí nebo nechtějí, jestli tohle má cenu nebo to nemá cenu. Nevím, zlepšíme s nima vztahy, ale a dáme jim consume goods. Máme po 500 každýmu. A dirim taky dáme. A ještě někomu chceme dát. Jsme jak nějaká děvka tady galaktická. Igarianům, s těma bychom mohli asi zlepšit trošku vztah, možná ne, co? Hánům bychom mohli dát. Třeba je dokážeme zlákat na naši stranu. Tak, a máme nějaké možnosti tady s těmahle? Ne. Dobrá. Tak. Co se stalo od té doby, co jsi byl pryč? Přišli jsme o federační flotilu, respektive musela se stáhnout, protože jí tady přepadla obrovská síla 4700 a 2000, a kde to má? Tady už to má tady, aha, 2400. Jep, dali dohromady trošku větší flotilu, než jsem čekal a jo, to je numismatic order, ok. A já jsem si koupil u Mongolů flotilu. U Mongolů jsem si koupil flotilu za 9000 energy kreditů a máme sílu 5500 teďka. Oh, shit. 3338. Avabiánská flotila. Není dobré. Zpět. Přesuň sem. A tady nic asi nemají, to by... Alien Federation
Hánové a Kvesibor udělali federaci, jo? Ok, dobrá. Jo, tady mi útočí. Tady se stahujeme. Tady máme kolik sílu? 130 jenom. Stavíme tam něco stále, nebo trénujeme? Jo, máme tady pár. Něco narekrutujte. Tak, federační, ok. Wow, Avabiani mají association status. Tak to je skvělý. Tak to je bomba. Co to má za trade ten Mongol? Minus 4000. Ale jo, my jsme teďka úplně na tom nejlíp, ale budíš. Jo. 10 evasion a 10 ship fire rate. Doufám, že nás neodřízne tady. Igariáni, nechcete se stáhnout třeba? Ne? Co? Jo? V pořádku? Jo, počkej, on mi útočí na Ocheron. No tak to je výborný. Aha, už jsou zamknutý v boji. Tak nic, no. Ryb flotila. Ryb stanice. Ryb Ocheron. Mongolové nestihnou přijet včas. Station under attack. Jo. Teď nás trošku drtějí ze všech stran. 2800! Co ty za flotily? On má takových... Kde to vzal? Kde to vzal? Oh, holy shit. My nemáme Aloyze. Ani branch office jim nemůžeš postavit. Komu, kde, co? Ten boj je taky nějaký jen o číslech, aspoň je lepší... aspoň lepší na pohled než v hoj. Tak ve všech Paradox hrách je boj o číslech, ne? Ale tady je to aspoň ještě, tady je těch variabil... Jako v hoj máš více modifikátorů, proč jedna či druhá divize by měla uspět či neuspět, nebo armáda třeba. Tady jich máš ale taky docela dost. Evasion, ship fire rate, shields, armor, hull, typy zbraní. Některý jsou proti něčemu a ničemu. Když to srovnáš třeba s Europa Universalis, tak tam je to fakt vyloženě o číslech. V podstatě. Nepřijal mu posila? Aha, on se stahuje. On to dobil a hnedka se stahuje. To je šmejt. Ani brač office. Jo, Vazalovi, ok. Ani to tam není aktivní. Hej! Ok, super. Holy fist zpátky. Opravit okamžitě, ale... To budou dlouhý opravy, to budou dlouhý opravy. Spousta lodí je úplně to... Tahle loď byla před smrtí, jako to nechápu, jak to přežili. Na Lacarionu 2. A když tak, ježišmarja, on staví těch flotil, to je fakt debilní systém, ale musím říct, že to je fakt hodně blbej systém, ten, co tady je. Že to nemůže člověk ani nějak ovládat v té federaci, že mu nemůže říct, hele, we are independent space station, well met. Ok, dobrý, tak mě asi nezajímá. Počkej, to jsou jako moje. Ne, to je všechno moje. Ok, to je všechno moje. Ale nespojujou se.
Tady to bude zajímavý. No, dobrá. Nepocuchali vás nějak? Asi ne, to schytali štíty všechno. My budeme muset nějak skoordinovat útoky, protože tady ty flotily... Kde mají tu další flotilu? Oni se stáhli, co? Jsou docela nepříjemný. Tam jsou dvě flotily. Tohle je 3500. My tady máme sílu jako slušnou, ale musíme se opravit nejdřív. Jinak to nepůjde. Pak můžeme zautočit. Už jsme víceméně opravený. Tohle jsou to korvety. A máme destroyer. Cool. Jo, už je to opraveno všechno. Proč se nemůže spojit ty flotily? Construction complete. Ha? Spojte se. Je to moje flotila. Aha. To je moje flotila. A proč se prosím pěkně moje flotila stáhla sem? No tady zůstaňte. Dobrá. Holy fist, pojďte dobývat zpátky. Oni se tady dali dohromady. 5700. Tak, bychom je tady mohli nějak hezky vychytat. Někde přepadnout s těma dvouma flotilama. Dohromady máme 10 000, přes 10 000 sílů. By teoreticky... mohlo fungovat a to by nemuselo být vůbec marný to tak udělat, pak projet tou červí dírou a trošku jim tam pocuchat to jejich území. A tady to bude ale zajímavější na Četrusu. Tady jako asi teoreticky by nemuseli projet, zas na druhou stranu si říkám, sice tady je 3009 flotila. On má tam dvě takový, jako mohli bychom se ubránit, no, případně na Heaven's Gate. Hej, já tady nemám žádný platformy. Oh, shit. Jakou to má samo od sebe, 2700, no, tak to jde ještě. Ale jo. Horší to bude tady, no, jestli se ukážou. Tady máme 1700 cílů a stanice má kolik? 3400. Tak tady by to mohlo být v klidu, tady bychom se mohli bránit. Přece jenom nemůžou mít tady tři velký flotily a tady pak ještě nějaký další velký flotily. Takže tady je to v klidu. Jo, dobrý. Pro dnešek by to asi stačilo, hele. Já si myslím, jsme toho nahráli zase až. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.